Vážení a milí přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 10. kapitole, kterou jsme zasvětili diferenciálnímu počtu funkcí jedné proměnné. 3. odstavec této kapitoly věnujeme L'Hôpitalovu pravidlu a asymptotám, je míněno asymptotám k grafu funkce jedné proměnné. No a první pododstavec 3. odstavce se zabývá L'Hôpitalovým pravidlem a jeho užitím. L'Hôpitalovo pravidlo je použití diferenciálního počtu pro výpočet limit, přesněji pro výpočet limit neurčitých limitních typů 0/0 nebo plus minus nekonečno lomeno plus minus nekonečnem. No a teď si uvedeme první pokračování prvního pododstavce, kde si spočteme ještě pár příkladů na použití L'Hôpitalova pravidla. Příklad 13. Určíme za A limitu pro jdoucích 0 ze zlomku v citateli je E na 2x minus 1, ve jmenovateli x na 2 plus x. A za B limita pro jdoucí k nule ze zlomku 2x sinus x minus sinus 2x, to celé lomeno x minus sinus x. Za A dosadíme-li, dostáváme neurčitý limitní typ 0/0, tedy můžeme použít L'Hôpitalovo pravidlo. Takže to limita pro jdoucí k nule ze zlomku citateli je E na 2x minus 1, ve jmenovateli x na 2 plus x. To se rovná limitě pro jdoucích nule v čítateli je derivace čítatele, takže to je 2x e na 2x. Ve jmenovateli je derivace jmenovatele, to je 2x x plus 1. Pokud si vezmeme tento zlomek, tak je to funkce, která je v bodě 0 definovaná, takže limita se musí rovnat funkční hodnotě, protože funkce elementární, tudíž je spojitá. Takže to je 2x e na 0 lomeno 2x 0 plus 1, to je 2x 1 lomeno 1, to je 2 lomeno 1 a to jsou 2. Takže limita pro jdoucí k 0 ze zlomku e na 2x minus 1 lomeno x na 2 plus x se rovná 2. Za B zase pokud dosadíme, zde jde opět o neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, proto můžeme použít L'Hôpitalovo pravidlo. To použijeme tentokrát 3x. Takže limita pro jdoucí k nule 2x sinus x minus sinus 2x, to celé lomeno x minus sinus x. To je po zderivování 2x cosinus x minus 2x cosinus 2x, to celé lomeno 1 minus cosinus x. To je opět typ 0/0, takže můžeme použít L'Hôpitalovo pravidlo. Takže to je minus 2x sinus x plus 2x 2x sinus 2x. To celé lomeno sinus x. Opět jde o typ 0/0, můžeme použít L'Hôpitalovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k nule minus 2x cosinus x plus 2x 4x cosinus 2x, to celé lomeno cosinem x. Tato funkce je v bodě 0 definovaná a spojitá, takže limita se rovná funkční hodnotě, to je minus 2x cosinus 0 plus 8x cosinus 0 lomeno cosinem 0. Cosinus 0 je jednička, takže to je minus 2 plus 8 lomeno 1, takže to je 6 lomeno 1 a to je 6. Příklad 14. Určíme za A limitu pro jdoucí k nekonečnou arkus tangencí x minus pi půl, to celé lomeno arkus tangence 7x minus pi půl. Za B limitu pro jdoucí k nekonečnou x krát závorka E a exponence 2 lomeno x, to celé minus 1. Takže za A dosadíme, že dostáváme neurčitý limitní typ 0/0, protože
limita pro jdoucích nekonečnou arkus tangenty y se rovná pi půl. Takže citace je pi půl minus pi půl, jmenovatel je zase pi půl minus pi půl. Takže můžeme použít, jak jsem řekl, L'Hôpitalovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucích nekonečnou arkus tangenty x minus pi půl. To se rovná arkus tangent 7 x minus pi půl. To se rovná limitě pro jdoucích nekonečnou. 1 plus 9x na druhou, tento zlomek krát 6, to je v citaci, ve jmenovateli je 1 plus 49x na druhou, to je krát 7. Jeho derivace arcus tangens y je 1 plus y na druhou. Upravíme složený zlomek, takže dostáváme, že to je limita pro jdoucích nekonečno. Citace je 3x, závorka 1 plus 49x na druhou, konec závorky, ve jmenovateli 7x, závorka 1 plus 9x na druhou. Opět je to typ nekonečno lomeno nekonečném, můžeme použít L'Hôpitalovo pravidlo, takže to je 3x 49x 2x je v citateli, ve jmenovateli je 7x 9x 2x, x můžeme zkrátit, no a dostáváme konstantní funkci, to je takže limita pro jdoucích nekonečno je 3x 49x 2 v citateli, ve jmenovateli je 7x 9x 2. Za prvé dvojky zkrátíme trojku proti 9, takže ve jmenovateli zbyde 3, 49 děleno 7 je 7. Takže dostáváme, že limita pro jdoucích nekonečno ze zlomku arcus tangenty x minus pi půl, to celé lomeno arcus tangent 7 x minus pi půl, se rovná 7/3. Za B dosáže neurčitý limitní typ nekonečno krát 0, který převedeme na neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, abychom mohli použít L'Hôpitalovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucích nekonečno x krát závorka e exponence 2x minus 1 konec závorky se rovná limitě pro jdoucích nekonečnou ze zlomku. V citaci je e a v exponence 2 lomeno x, to je minus 1. A ve jmenovateli 1 lomeno x. Takže derivace citace je e na 2x krát derivace 2x x na minus první je minus 2 krát x na minus druhou, takže to je závorka minus 2 lomeno x na druhou, konec závorky. A ve jmenovatelé je derivace 1 lomeno x, takže derivace x na minus první, což je minus 1 lomeno x na druhou, nebo minus 1 krát x na minus druhou, což je minus 1 lomeno x na druhou. Minus 1 lomeno x na druhou zkrátíme, protože minus 2 lomeno x na druhou můžeme vyjádřit jako 2x minus 1 lomeno x na druhou. Takže dostáváme, že to je 2x limita pro jdoucích nekonečnou e a v exponence 2 lomeno x, což je 2x e na 0, to je 2x 1, to jsou 2. Příklad 15. Určíme limitu pro jdoucí k nule, závorka 1 lomeno x minus zlomek 1 lomeno e na x to minus 1. Zde bezprostředně nelze použít L'Hôpitalovo pravidlo, protože jde o neurčitý limitní typ nekonečno minus nekonečno. Upravíme tak, abychom měli společný zlomek, nebo upravíme společnou zlomkovou čáru. Takže to je limita pro jdoucí k nule. 1 lomeno x minus 1 lomeno e na x to minus 1. To je limita pro jdoucí k nule. E na x to minus 1 minus x je v citateli, ve jmenovateli x krát e na x to minus 1. Jde o neurčitý limitní typ 0 lomeno 0. Zde můžeme aplikovat L'Hôpitalovo pravidlo dokonce 2x. Takže dostáváme, že limita pro jdoucí k nule z rozdílu zlomek 1 lomeno x minus
y^(1)(nx^-1), že limita proizvoucí k nule ze zlomku čitatel je n^(-1)-x ve jmenovateli x krát závorka n^(-1). Použijeme Lhopitovo pravidlo, derivace čitatel je n^(-1). Derivace jmenovatele je n^(-1) plus x krát n^(-1). To je opět typ 0/0, takže použijeme Lhopitovo pravidlo, takže to je limita projdoucí k nule, derivace čitatele je n^(-1), derivace jmenovatele je n^(-1) plus n^(-1) plus x krát n^(-1). To je 1/1 + 1 + 0, takže to je 1/2. Takže limita projdoucí k nule z výrazu 1/(x - 1/(n^-1) je 1/2. Příklad 16. Určíme limitu projdoucí k jedné zprava x/(x - 1), to co je -1/ přirozený logaritmus x. Zde bezprostředně nelze použít Lhopitovo pravidlo, že jde o neurčitý limitní typ nekonečno minus nekonečno. Nejprve upravíme tak, abychom měli společný domek, to znamená dáme na společnou zlomkovou čáru. Takže to je limita projdoucí k jedné zprava závorka x/(x - 1) -1/ přirozený logaritmus x. To je rovno limitě projdoucí k jedné zprava ze zlomku čitatele je x krát přirozený logaritmus x minus x plus 1. Ve jmenovateli je x - 1 krát přirozený logaritmus x. Je o neurčitý limitní typ 0/0, zde můžeme aplikovat Lhopitovo pravidlo dokonce dvakrát. Takže to je limita pro idoucí k jedné zprava závorka x/(x - 1) -1/ přirozený logaritmus x, konec závorky. To se rovná limitě projdoucí k jedné zprava ze zlomku čitatel je x krát přirozený logaritmus x, to celé minus x plus 1. Ve jmenovateli je závorka x - 1 konec závorky krát přirozený logaritmus x. Takže to se rovná limitě projdoucí k jedné zprava. Čitatel je přirozený logaritmus x plus x krát 1/(x - 1), to je derivace čitatele, ve jmenovateli je přirozený logaritmus x plus x minus 1 krát 1/(x). Takže to je limita projdoucí k jedné zprava ze zlomku čitatele je přirozený logaritmus x plus 1 - 1, to se lomeno zlomkem. A ve jmenovateli je zlomek, který má v čitateli x krát přirozený logaritmus x plus x minus 1. A ve jmenovateli je x. To se rovná limitě projdoucí k jedné zprava ze zlomku. Že upravíme složený zlomek, v čitateli 1 - 1 = 0, takže dostaneme, že to je limita projdoucí k jedné zprava ze zlomku. V čitateli x krát přirozený logaritmus x. Ve jmenovateli x krát přirozený logaritmus x plus x minus 1. Takže to se rovná, zase použijeme Lhopitova pravidla, takže to je limita projdoucí k jedné zprava. Přirozený logaritmus x plus x krát 1/(x), to celé lomeno. Přirozený logaritmus x plus x krát 1/(x) plus 1. X krát 1/(x), jak čitateli, tak ve jmenovateli je jednička, takže dostávám, že to je limita projdoucí k jedné zprava. 1 plus přirozený logaritmus x, to celé lomeno 2 plus přirozený logaritmus x. Teď to je funkce, která je v bodě 1 definovaná a spojitá. Přijde o elementární funkci. Logaritmus 1 je 0, takže to je 1 + 0/(2 + 0). A to je 1/2. Příklad 17. Určíme za A limitu projdoucí k nekonečnou arkus kotangens 5x / arkus kotangens 8x.
tabel limitu projdoucí k nule arcus tangent 9x lomeno arcus cotangent 4x minus pi půl. Za a dosadíme-li přesně limita pro y jdoucí k nekonečnou arcus kotangenty y se rovná 0, dostáváme neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, můžeme použít to Pythagorovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k nekonečnou zlezonku arcus kotangent 5x lomeno arcus kotangentou 8x, to je limita pro jdoucí k nekonečnou minus 1 lomeno 1 plus 25 x na druhou krát 5, to co je lomeno, minus 1 lomeno 1 plus 64 x na druhou, no a celý domek krát 8. Upravíme složený domek, takže to je limita projdoucí k nekonečnou ze zlomku 5x, závorka 1 plus 64 x na druhou, konec závorky, to co je lomeno, 8x závorka 1 plus 25 x na druhou. Ten neurčitý limitní typ nekonečno lomeno nekonečné můžeme opět použít to Pythagorovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k nekonečnu 5x 64x 2x, to co je lomeno 8x 25x 2x. X zkrátíme. Teď dostává konstantní funkci. Takže limita je rovna právě této konstantě, to je 5x 64x 2 lomeno 8x 25x 2. Dvojky proti sobě zkrátíme, 5 zkrátíme proti 25 a 8 proti 64. A dostáváme, že tato limita se rovná 8 pětinám. Takže limita projdoucí k nekonečnou arcus kotangent 5x lomeno arcus kotangentou 8x se rovná 8 pětinám. Za B dosadíme do své neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, že arcus kotangens 0 je pi půl, takže pi půl minus pi půl je 0. Můžeme použít to Pythagorovo pravidlo, takže to je limita pro jdoucí k 0 arcus tangens 9x lomeno arcus kotangens 4x, to je minus pi půl. To se rovná limitě pro jdoucí k 0 1 lomeno 1 plus 81 krát x na druhou, to je krát 9. A ve jmenovateli je minus 1 lomeno 1 plus 16 x na druhou krát 4. To je limita projdoucí k 0. Upravíme složený zlomek. Minus 9 krát závorka 1 plus 16 x na druhou lomeno 4 krát závorka 1 plus 81 x na druhou, konec závorky. Tady funkce je bodě 0 definovaná a spojitá, takže limita se rovná funkční hodnotě. Funkční hodnota citace je minus 9 krát 1, takže minus 9. Funkční hodnota jmenovatele je 4 krát 1, takže 4, takže to je minus 9 čtvrtin. Tedy limita projdoucí k 0 arcus tangent 9x, to se lomeno arcus kotangent 4x minus pi půl, se rovná minus 9 čtvrtinám. Příklad 18. Určíme za A limitu projdoucí k 0 arcus kotangent 3x minus pi půl lomeno sinus 5x. Za B limita projdoucí k 0 4x minus e na 4x plus 1 lomeno minus 1 plus kosinus 3x. Zase limita projdoucí k 0 2x minus sinus 2x minus kosinus 5x plus 1 lomeno x na druhou. Takže za A dosadíme-li dostáváme neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, můžeme použít to Pythagorovo pravidla. Takže to je limita projdoucí k 0 ze zlomku arcus kotangent 3x minus pi půl lomeno sinus 5x, to se rovná limitě projdoucí k 0 minus 1 lomeno 1 plus 9x na druhou krát 3, to se lomeno 5x kosinus 5x.
Tato funkce je v bodě 0 definovaná, spojitá, takže limita je rovna funkční hodnotě, takže to je minus 3 lomeno 5 krát kosinus 0, kosinus 0 je jednička, takže to je minus 3 pětiny. Takže limita pro jdoucí k 0 arkus kotangent x minus 5 půl, to celé lomeno 5 x, se rovná minus 3 pětinám. Za B, zde je rovněž o neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, proto můžeme použít to Pythagorovo pravidlo. Takže limita pro jdoucí k 0 ze zlomku 4x minus e na 4x plus 1, to celé lomeno minus 1 plus kosinus 3x. To je limita pro jdoucí k 0 4 minus 4 krát e na 4x lomeno minus 3 krát minus 3x. Opět je to typ 0 lomeno 0, můžeme použít Lopitlovo pravidlo, takže limita pro jdoucí k 0 ze zlomku včita, to je minus 4 krát 4 krát e na 4x, takže minus 16 krát e na 4x. Bejmenoval to je minus 3 krát 3 krát kosinus 3x, takže minus 3 krát 3 je 9, takže to bejmenoval to je minus 9 krát kosinus 3x. Tato funkce bude 0 definovaná a spojitá, takže limita je rovna funkční hodnotě, to je minus 16 krát e na nultou, lomeno minus 9 krát kosinus 0, e na nultou je jednička, kosinus 0 tak tež, takže to je minus 16 krát 1, lomeno minus 9 krát 1, to je minus 16 lomeno minus 9, a to je 16 lomeno 9. Takže limita pro jdoucí k 0 ze zlomku 4x minus e na 4x plus 1, to celé lomeno minus 1 plus kosinus 3x, to rovná 16 devítinám. Zase zde jde opět o neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, použijeme Lopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k 0 2x minus sinus 2x minus kosinus 5x plus 1 lomeno x na druhou. To je limita pro jdoucí k 0 2 minus 2 krát kosinus 2x plus 5 krát sinus 5x lomeno 2 x, to je opět typ 0 lomeno 0, takže můžeme použít Lopitlovo pravidlo. Takže to je 4 krát sinus 2x plus 25 krát kosinus 5x, to je lomeno 2. Sinus 0 je 0, kosinus 0 je 1, takže dostane, že to je 25 krát kosinus 0 lomeno 2. Takže to je 25 polovin. Takže limita pro jdoucí k 0 ze zlomku 2x minus sinus 2x minus kosinus 5x plus 1 lomeno x na druhou se rovná 25 polovin. Příklad 19. Určíme za A limitu pro jdoucí k 0 tangent x minus x, to je lomeno x minus sinus x. Za B limitu pro jdoucí k 0 sinus argumentu ax lomeno sinus argumentu b krát x, kde b je nenulové reálné číslo. Zase limita pro jdoucí k 0 ze zlomku e a v exponentu x na druhou, to je minus 1, a b jmenovat se sinus na druhou x. Takže za a. Dosadíme-li dosáhne určitý limitní typ 0 lomeno 0, můžeme použít Lopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k 0 tangent x minus x, to je lomeno x minus sinus x, to je limita pro jdoucí k 0. A přičítat je zlomek 1 lomeno kosinus na druhou x, to je minus 1. Dejmenovat je 1 minus kosinus x. Takže to se rovná limitě pro jdoucí k 0. Čitateli je 1 minus kosinus na druhou x, jo, po úpravě to je na lonku, ve jmenovateli kosinus na druhou x krát 1 minus kosinus x. 1 minus kosinus na druhou x se dá vyjádřit jako 1 minus kosinus x krát 1 plus kosinus x. 1 minus kosinus x krátíme. A dostávám, že to je limita pro jdoucí k 0, 1 plus kosinus x lomeno kosinus na druhou x. To se rovná 1 plus kosinus 0 lomeno kosinus na druhou 0. Kosinus 0 je jednička, takže to je
1 plus 1 lomeno 1 na druhou, takže to je 2 lomeno 1 a to jsou 2. Takže limita pro jdoucí k nule ze zlomku tangent x minus x to celé lomeno x minus sinus x se rovná 2. Za V opět jde o neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, proto můžeme použít Lhopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k nule sinus argumentu a krát x lomeno sinus argumentu b krát x. To je limita pro jdoucí k nule ze zlomku a krát kosinus a krát x, to celé lomeno b krát kosinus b krát x. To je funkce, která je spojitá v bodě 0, že b je různé od 0. Takže to je a krát kosinus argumentu a krát 0, lomeno b krát 0, kosinus, tak je to a krát kosinus 0, lomeno b krát kosinus 0, kosinus 0 je jednička, takže to je a krát 1 lomeno b krát 1 a to je a lomeno b. Jde opět o neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, použijeme Lhopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k 0 ze zlomku e a v exponentu je x na druhou, to je minus 1, lomeno sinus na druhou x. To je limita pro jdoucí k 0 2x krát e na x na druhou, to celé lomeno 2 krát sinus x krát kosinus x. Opět je to typ 0 lomeno 0, můžeme použít Lhopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k 0 2 krát e na x na druhou plus 4 krát x na druhou krát e na x na druhou, to celé lomeno 2 krát kosinus na druhou x minus 2 krát sinus na druhou x. Jo, e na 0 to je jednička, kosinus 0 je jednička, sinus 0 je 0. Takže čitatel se rovná 2, jmenovatel rovněž, takže to je 2 lomeno 2 a to je 1. Takže limita pro x jdoucí k 0 ze zlomku e na x na druhou, to je minus 1 lomeno sinus na druhou x je rovno 1. Příklad 20. Určíme za a limitu pro jdoucí k nule e na x to minus e na minus x to minus sinus 2x. To celé lomeno 3 minus kosinus 3x. Za b limita pro jdoucí k jedné ze zlomku přirozený logaritmus argumentu 2x minus 1 minus x plus 1 lomeno přirozený logaritmus argumentu 2 minus x. A zase limita pro jdoucí ke dvěma ze zlomku čitatel je přirozený logaritmus x na druhou minus 3, ve jmenovateli x na třetí minus 8. Takže za a dosadíme, že dostáváme neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, můžeme použít Lhopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k 0 ze zlomku e na x minus e na minus x minus minus 2x lomeno 3 minus kosinus 3x, takže použijeme Lhopitlovo pravidlo, takže to je limita pro jdoucí k nule ze zlomku e na x plus e na minus x minus 2 krát kosinus 2x, to celé lomeno 3 krát sinus 3x, to je opět neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, takže použijeme znovu Lhopitlovo pravidlo, takže to je limita pro jdoucí k nule ze zlomku čitatel je e na x tou minus e na minus x tou plus 4 krát sinus 2x, ve jmenovateli je 9 krát kosinus 3x. Takže pokud dosadíme při tato funkce bodě 0, definovaná a spojitá limita je rovna funkční hodnotě. Takže to je 1 minus 1 plus 4 krát sinus 0 a ve jmenovateli je 9 krát kosinus 0. Takže to je 0 lomeno 9 a to je 0. Za B jde o neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, proto můžeme použít Lhopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k jedné ze zlomku. Čitatel je přirozený logaritmus argumentu 2x minus 1 minus x plus 1. To celé lomeno přirozeným logaritmem argumentu 2 minus x. Takže to je limita pro jdoucí k jedné 2 lomeno
2x minus 1, to celé minus 1, to je přitatelý, ve jmenovatelé minus 1 lomeno 2 minus x. Takže nejprve přitatelý upravíme na společnou zlomkovou čáru, takže to je limita pro jdoucí z jedné ze zlomku. Přitatelý je zlomek 3 minus 2x lomeno 2x minus 1, ve jmenovatelé je 1 lomeno x minus 2, že minus 1 jsme vložili do jmenovatele, nebo celý zlomek jsme rozšířili minus jedničkou. Takže upravíme složený zlomek. Takže to je limita pro jdoucí k jedné ze zlomku. Přitatel je závorka 3 minus 2 x konec závorky krát závorka x minus 2 a ve jmenovatel je 2 x minus 1. A tady dosadíme jedničku, takže dostáváme, že to je 1 krát závorka minus 1. To je lomeno 2 krát 1 minus 1, to je minus 1, lomeno 2 minus 1, to je minus 1. No a zase zde jde opět o neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, použijeme Lhopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí ke dvěma ze zlomku. Přitatel je přirozený logaritmus argumentu x na druhou minus 3, vyjmenovatel je x na třetí minus 2. Použijeme Lhopitlovo pravidlo, takže to je limita pro jdoucí ke dvěma ze zlomku. Přitatel je zlomek 2x lomeno x na druhou minus 3, vyjmenovatel je 3x na druhou. Tato funkce je v bodě 2 definovaná, tudíž i spojitá, limita je rovna funkční hodnotě. Takže to je 2 lomeno 1, to celé lomeno 12, takže to je 2 lomeno 12 a to je 1 šestina. Takže limita pro x jdoucí ke dvěma ze zlomku přitatel je přirozený logaritmus argumentu x na druhou minus 3, vyjmenovatel je x na třetí minus 8 a tato limita se rovná 1 šestině. Příklad 21. Určíme za A limitu pro jdoucí k nule ze zlomku x krát závorka e na x plus 1 konec závorky minus 2 krát závorka e na x minus 1. To celé lomeno x na třetí. Za B limita pro jdoucí k nule ze zlomku přitatel je a na x minus a na sinus x, to celé lomeno x na třetí, kde a je kladné reálné číslo. Za a dosadíme-li dosáhne neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, můžeme použít Lhopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k nule ze zlomku. Přitatel je x krát závorka e na x plus 1 konec závorky minus 2 krát závorka e na x minus 1 konec závorky lomeno x na třetí. Použijeme Lhopitlovo pravidlo, takže to je limita pro jdoucí k nule e na x plus 1 plus x krát e na x minus 2 krát e na x lomeno 3x na druhou. Takže když upravíme, tak znamená, že to je limita pro jdoucí k nule x krát e na x minus e na x plus 1, to celé lomeno 3x na druhou. Opět je to neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, můžeme použít Lhopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k nule. Přitatel je e na x plus x krát e na x minus e na x. Vejmenovatel je 6x. To je limita pro jdoucí k nule x krát e na x lomeno 6x, to je typ 0 lomeno 0, opět použijeme Lhopitlovo pravidlo. To je limita pro jdoucí k nule e na x plus x krát e na x, to celé lomeno 6. Tato funkce je definovaná a spojitá v bodě 0, takže limita je rovna funkční hodnotě, takže to je e na 0 plus 0 krát e na 0 lomeno 6 a to je 1 šestina. Za B se jde opět o neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, proto můžeme použít Lhopitlovo pravidlo. Takže limita pro jdoucí k nule ze zlomku a na x minus a na sinus x lomeno x na třetí se rovná limitě pro jdoucí k nule a na x krát přirozený logaritmus a minus a na sinus x krát přirozený logaritmus a krát cosinus x lomeno 3x na druhou. Přitatel je přirozený logaritmus a. Takže dostáváme, že to je limita pro jdoucí k nule, přirozený logaritmus a krát závorka a na x to minus a na sinus x krát cosinus x lomeno 3x na druhou. To je opět neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, můžeme použít opět to pravidlo.
Takže to je limita pro jdoucí k nule, to je zlomku. Přitatel je přitatelný logaritmus a krát a vrkám. A na x to krát přitatelný logaritmus a minus sinus x krát přitatelný logaritmus a krát kosinus x, to je na druhou, nebo kosinus na druhou x, plus a na sinus x krát sinus x, to celé lomeno 6x. To je opět neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, můžeme použít Lhopitlovo pravidlo. Takže to je limita pro jdoucí k 0 ze zlomku 30, to je přirozený logaritmus a krát závorka a na x to krát přirozený logaritmus a na druhou, minus a na sinus x krát přirozený logaritmus a na druhou, krát kosinus x, to je na třetí, plus 3x a na sinus x krát přirozený logaritmus x krát kosinus x krát sinus x plus a na sinus x krát kosinus x. To celé lomeno 6. Teď když se podíváme na tuto funkci, to je v bodě 0 definovaná. Přitatelně máme přirozený logaritmus a krát závorka, tam je to 1 krát logaritmus na druhou a minus logaritmus na druhou a, že kosinus 0 je 0, 1 minus 3x a na nultou krát přirozený logaritmus a krát kosinus 0 krát sinus 0 je 0, takže to se rovná 0, na plus a na nultou krát kosinus 0 je, takže to je jednička, takže citatel je přirozený logaritmus a jmenovatel je šestka. Takže limita pro jdoucí k nule ze zlomku a na x to minus a na sinus x lomeno x na třetí se rovná přirozený logaritmus a lomeno šesti. Příklad 22. Určíme limitu pro jdoucí k nule zprava x na x to. Bezprostředně nelze použít Lhopitlovo pravidlo, protože jde o neurčitý limitní typ 0 na 0. Použijeme vztah mezi obecnou a základní exponenciální funkcí. Takže limita pro jdoucí k 0 zprava x na x to je limita pro jdoucí k 0 zprava e a exponentu je x krát přirozený logaritmus x. Zvolíme substituci y, která má x krát přirozený logaritmus x, což je přirozený logaritmus x to celé lomeno 1 lomeno x. Limita pro jdoucí k 0 zprava přirozený logaritmus x lomeno 1 lomeno x je limita pro jdoucí k 0 zprava 1 lomeno x to celé lomeno minus 1 lomeno x na druhou. Upravíme složený domek, to je minus x na druhou lomeno x, takže to je minus x, takže to je limita pro jdoucí k 0 zprava z minus x a to je 0. To je, jestliže x jde k 0 zprava, potom y jde k 0. Takže jestliže x jde k 0 zprava, limita pro jdoucí k 0 zprava x na x to se rovná limitě pro jdoucí k 0 zprava e na x třeba přirozený logaritmus x, to je limita pro y jdoucí k 0 z e na y. Tato funkce je definovaná a spojitá bude 0, takže to je e na 0 a to se rovná jednice. Příklad 23. Určíme limitu pro jdoucí k jedné zprava x na exponent, kterým je zlomek 1 lomeno x minus 1, respektive limitu pro jdoucí k jedné zleva x a v exponentu je 1 lomeno x minus 1. Nelze použít i hned Lhopitlovo pravidlo, nebo jde o neurčitý limitní typ 1 na nekonečno, respektive 1 na minus nekonečno. Použijeme vztah mezi obecnou a základní exponenciální funkcí. Dostáváme limita pro jdoucí k jedné zprava x a v exponentu je 1 lomeno x minus 1 se rovná limitě pro jdoucí k jedné zprava e a v exponentu je 1 lomeno x minus 1 krát přirozený logaritmus x, respektive limita pro jdoucí k jedné zleva x a v exponentu je 1 lomeno x minus 1 se rovná limitě pro jdoucí k jedné zleva e a v exponentu je 1 lomeno x minus 1 krát přirozený logaritmus x.
zvolíme substituci y se rovná 1 lomeno x minus 1 krát přirozený logaritmus x, což se rovná přirozený logaritmus x lomeno x minus 1, což platí pro obě limity. Takže limita pro jdoucí k jedné zprava ze zlomku přirozený logaritmus x lomeno x minus 1, tady použijeme Lhopitovo pravidlo, přejde od 1 lomeno 0. Takže to je limita pro jdoucí k jedné zprava 1 lomeno x lomeno 1 a to se rovná 1. Respektive limita pro jdoucí k jedné zleva přirozený logaritmus x lomeno x minus 1, to je zase typu 0 lomeno 0. Můžeme použít Lhopitovo pravidlo, takže to je limita pro jdoucí k jedné zleva 1 lomeno x lomeno 1 a to je jednička. To je, jestliže x jde k jedné zprava, potom y jde k jedné, respektive jestliže x jde k jedné zleva, potom y jde k jedné. To je limita pro jdoucí k jedné zprava x na exponent, kterým je zlomek 1 lomeno x minus 1, se rovná limitě pro jdoucí k jedné zprava e a v exponentu je 1 lomeno x minus 1 krát přirozený logaritmus x, to se rovná limitě pro y jdoucí k jedné z e na y, to je e na první a to je e. Respektive limita pro jdoucí k jedné zleva x a v exponentu je 1 lomeno x minus 1, se rovná limitě pro jdoucí k jedné zleva e a v exponentu je 1 lomeno x minus 1, to se říká přirozený logaritmus x, to je limita pro y jdoucí k jedné z e na y, funkce e na y je v bodě 1 spojitá, takže limita je rovna funkční hodnotě, takže to je e na první a to je e. Limita zleva a zprava jsou stejné, rovnají se e, proto existuje oboustranná limita pro jdoucí k jedné z x a v exponentu 1 lomeno x minus 1, která se rovná e. Příklad 24. Určí na limitu pro jdoucí k nule 1 plus x to celé na 1 lomeno x. Nelze použít i hned Lhopitovo pravidlo, nebo jde o neurčitý limitní typ 1 na plus minus nekonečnost. Limita pro jdoucí k nule zprava 1 lomeno x se rovná plus nekonečnost, pro jdoucí k nule zleva je minus nekonečnost. Použijeme vztah mezi obecnou a základní exponenciální funkcí a dostáváme, že limita pro jdoucí k nule funkce 1 plus x v závorce to celé na 1 lomeno x se rovná limitě pro jdoucí k nule e a v exponentu je 1 lomeno x krát přirozený logaritmus 1 plus x. Zvolíme substituci y se rovná 1 lomeno x krát přirozený logaritmus argumentu x plus 1, to se rovná přirozený logaritmus argumentu x plus 1 to celé lomeno x. Limita pro jdoucí k nule přirozený logaritmus x plus 1 lomeno x, to je neurčitý limitní typ 0 lomeno 0, takže můžeme použít Lhopitovo pravidlo, to je limita pro jdoucí k nule 1 lomeno x plus 1 je vcital, který je jmenovatel jednička, pokud tato funkce je bodě 0 definovaná, tudíž i spojitá, protože je elementární, takže limita je rovna funkční hodnotě, což je 1 lomeno 1, to celé lomeno 1, takže to je jednička. To je, jestliže x jde k nule, potom y jde k jedné. Tedy limita pro jdoucí k nule z 1 plus x to c na 1 lomeno x je limita pro jdoucí k nule e a v exponentu 1 lomeno x krát přirozený logaritmus argumentu 1 lomeno x. To je limita pro y jdoucí k jedné z e na y, což se rovná e na první a to je e. Příklad 25. Určí na limitu pro jdoucí k nule závorka sinus x lomeno x, konec závorky to celé na 1 lomeno x na druhou. Bezprostředně nelze použít Lhopitovo pravidlo, protože jde o neurčitý limitní typ 1 na nekonečno. Použijeme vztah mezi obecnou a základní exponenciálou, takže to je limita pro jdoucí k nule
sinus x lomeno x to c na 1 lomeno x na druhou, což se rovná limitě pro jdoucích nule 1 lomeno x na druhou krát přirozený logaritmus argumentu sinus x lomeno x. Zvolíme substituci y se rovná 1 lomeno x na druhou krát přirozený logaritmus argumentu, kterým je zlomek sinus x lomeno x. To se rovná zlomku, čitatel je přirozený logaritmus argumentu sinus x lomeno x, bejmenovatel je x na druhou. Spočítáme limitu pro jdoucí k nule ze zlomku, čitatel je logaritmus sinus x lomeno x, bejmenovatel je x na druhou. Takže čitatel je logaritmus 1, to je 0, bejmenovatel je také 0, takže to je podíl 0 lomeno 0. Můžeme použít opětovo pravidlo, takže to je limita pro jdoucí k nule a v čitateli je zlomek. V jeho čitateli je opět zlomek x krát kosinus x minus sinus x lomeno x na druhou. Ve jmenovateli tohoto zlomku v čitateli je zase zlomek sinus x lomeno x. A ve jmenovateli celého zlomku je derivace x na druhou a to je 2x. Upravíme složený zlomek, takže to je limita pro jdoucí k nule x krát závorka x krát kosinus x minus sinus x lomeno 2x na třetí krát sinus x. X zkrátíme, takže to je limita pro jdoucí k nule ze zlomku x krát kosinus x minus sinus x lomeno 2x na druhou krát sinus x. Takže to je limita pro x jdoucí k nule, kosinus x minus x krát sinus x minus kosinus x, lomeno 4x krát sinus x plus 2x na druhou krát kosinus x. Přitateli kosinus x minus kosinus x je 0. Zkrátíme x, takže dostáváme, že to je limita pro x jdoucí k nule, minus sinus x, lomeno no 4 krát sinus x plus 2x krát kosinus x. Takže to je limita pro jdoucí k nule, to se použije Lhopitovo pravidlo, protože to je typ 0 lomeno 0. A dostáváme, že to je minus kosinus x lomeno 4 krát kosinus x plus 2 krát kosinus x minus 2x krát sinus x. Takže v čitateli je minus kosinus 0, to je minus 1, bejmenovatel je 4 krát kosinus 0 plus 2 krát kosinus 0, to je 6, minus 2 krát 0 krát sinus 0, to je 0. Takže limita pro jdoucí k nule ve zlomku přirozený logaritmus argumentu sinus x lomeno x, to je lomeno x na druhou, se rovná minus 1 lomeno 6. Teď dostáváme, jestliže x se blíží k nule, potom y se blíží k minus jedné šestině. Tedy limita pro jdoucí k nule sinus x lomeno x to c na 1 lomeno x na druhou je limita pro jdoucí k nule e a v exponentu 1 lomeno x na druhou krát přirozený logaritmus argumentu sinus x lomeno x. To je limita pro y jdoucí k minus jedné šestině z e na y, ale funkce e na y je bodě minus jedna šestina spojitá, takže to je rovno funkční hodnotě, takže to je e na minus jednu šestinu. Takže to je 1 lomeno e na jednu šestinu, což je 1 lomeno šestá odmocnina z e. Takže limita pro jdoucí k nule závorka sinus x lomeno x, to celé, konec závorky, to celé na 1 lomeno x na druhou se rovná 1 lomeno 6 odmocnění z e. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.